prezident republiky uděluje medaili za zásluhy Karlu Gottovi za zásluhy o stát v oblasti umění. Bude mít takové místo, aby když třeba půjdu k piádu, tak to vždycky uvidím. Pěvecký mistr se může pochlubit i tituly jako zasloužilý a národní umělec. Letos oslavil významné jubileum 70. V některých médiích se spekuluje o tom, že by Gott vyznamenání dostat neměl. Všem děkuju. A nepřátelům také. Víte, co to znamená? To je 10x tohle.